Takže tady u rybníka pod hradem Kost se nachází takovýto mantlík. Je to spíš taková útulnička, dole v podstatě dostracena téměř a nahoře šířka zhruba 60-70 cm, ale protože skála jde do převisu a navazuje tady na ní vlastně taková to ještě neodlomená skála, tak to mohlo působit jako, nebo fungovat jako útulna, která sloužila při nepřízní počasí a při deštích, aby se zde mohlo schovat. A tady to je celkový pohled na to stejné místo.